Hadilův písař je nápadný, atraktivní pták, který je asi 150 cm vysoký a může vážit tak kolem 4,5 až 5 kg. První mládě v historii naší zoologické zahrady, ale i v historii vůbec v České republice, se vylíhlo v roce 2008. V roce 2009 se podařilo u Hadilovů odchovat dvě mláďata a v letošním roce máme od stejného páru už čtvrté mládě. Teď se nacházíme ve vnitřní expozici Hadilovů písařů a za námi je samec, který je právě velmi rozrušený z toho, že jsme sem teď přišli, protože má rád svůj absolutní klid. Dokázal by být také hodně nebezpečný, kdyby se dostal až k nám, a to hlavně proto, že tam hlídá mládě, které je na hnízdě. Samička je velmi plachá, samička teď, když nás slyšela, tak vyběhla ven do výběhu, ale mládě tady zůstal a jak jsme mohli slyšet, výraznými zvuky se snažil nás zastrašit, abychom odešli a nechali je tady v klidu. My se snažíme tato zvířata co nejméně rušit a proto také se kolem toho hnízda neuklízí, ten samec v podstatě se snaží tam uklidit sám a dobudovávat to hnízdo, ale teď to dělá, protože je rozrušený. My se tady díváme na mládě Hadilova písaře, kterému je 16 dnů a v současné době ho máme na umělém odchovu. Mělo problémy se svým starším sourozencem. Ten byl malinko silnější, i když není o tolik starý, a bohužel mláděti víceméně likvidoval dost části potravy, které dostávalo. Mládě nám začalo slábnout, tak proto jsme ho raději vzali na umělý odchov. Tak dáme nejdřív to kousek hlavy jenom. Pašta. Dáme ještě. Dáme ti druhou hlavu. Jo, ono to je suchý, ono to moc nejde. Neříkej, že máš ještě hlad. To ne. A tak přeci. Jo. Počkej. To by bylo lepší, no.